K čemu to tak mohlo být? Tady je kolíček. Ona to dělá zvuk. Fascinující tyhle udělátka ze země. K čemu to tak asi bylo? Jej, zdravím. Promiň, já tě neviděla přes tady všechny ty fascinující věci. Co dříve lidé vynalezli, používali, kdo ví. A ty jsi tady... Chápu, odkud jsi? Ze země? Myslíš z té pravé země? Myslíš z planety země? Ze sluneční soustavy? Fascinující. Mohla bych si na tebe jenom šáhnout, jestli... Dobře? Ne, v pohodě. V pohodě, já jenom... Lidi jsou velice fascinující, myslím teda pozemšťané lidi. No jo, už jsem dlouho žádného neviděla. Máš takovou zvláštní barvu. A to je tady... to je tady kousek ledu ve vlasech. Ale jo... Ty ses nechalo zamrazit. Nechalo zamrazit. No, to se teď používá. Ono už se dávno nepoužívá, jako dělal a dělala mužský a ženský rod. To je jako překonané. A teďka jsou všichni ono. Není on nebo ona. Řekneš prostě ono. Je to rod střední. A tak se teďka všichni oslovují. Dělal a dělal. To se nepoužívá už dobrých, panečku, to už bude tak 1000 roků určitě. No jo, taky nesmrtelnost, jo. Uměli tě oživit z ledu, takže to víš, doba pokročila. Nebude ti vadit, když tě teda budu oslovat ve středním rodu. Jo, já už to jinak neumím. Dobrý, pojď. Tak, vítej v našem antikvariátě z budoucnosti lomeno z minulosti. Máme tady skvělé věci. A jak vidím, přišlo si oživit paměť. No jo, ale už jsem dlouho neviděla zmrzlé pozemšťany. Ono jednou dobu chodili celkem hodně, kdy se oživovali pozemšťané a chodili si sem připomínat těmahle starýma věcma. Tohle je taky dobré. těmahle starýma věcma, jak to dřív chodilo, aby si jim líp vrátila paměť a takhle dál. Takže ty jsi tady z toho stejného důvodu. Tak jo. Tak co bych ti tak ukázala? Samozřejmě můžeš si některé předměty koupit, vzít sebou domů, aby ti připomínali starou dobu a líp ses mohlo adaptovat na nové supergalaktické podmínky. Ukážu ti pár věcí. Tak jo, začneme zlehka. Co prosím? Jestli vím, k čemu to všechno je. Já s tím živím, samozřejmě, že vím, k čemu to je. Ty si myslíš, že by si to mohlo vědět líp než já? Promiň, pozemšťané. Ale já už tady pracuju nějaký ten pátek, už to bude dobrých skoro 2000 let, no. Víš, nesmrtelnost je potom nuda, takže se začneš zabývat takovým, ale stupiditama, co lidé dříve vyráběli. Tak tohle třeba. Říkáš, že to znáš? No tak schválně, k čemu si tak myslíš, že tohle lidé mohli dřív používat? Jestli to vůbec používali. A je to věc, která se hodně zamotávala a v hodně dřívějších záznamech. Víš, dřív byla taková věc, jmenovala se to Instagram a lidé tam postovali fotky zamotaných sluchátek a takové, oni tomu myslím, že říkali smajlošky, nebo tak nějak smažky, možná. Jakoby takové dvě očička a takovou pusinku tomu dělali. Víš,
většinou se to psalo, že dvojtečka a D, aby to svý asi jako usměvavý. A údajně tohle dávali, teda postovali na ten Instagram a stěžovali si, že se jim to pořád zamotává. A já se ani nedivím, já jsem to nedokázala rozmotat od té doby, co tady už tahle věc přišla. No. Tohle. Vím s naprostou jistotou, že sloužilo k poslouchání. K poslouchání hudby, říkáš? To ne. Ne. Tohle se připojilo třeba ke zdi a sloužilo to k odposlouchávání. Tohle dřív používali tajní špioni ještě předtím, než se to stalo populární a postovalo se na ten Instagram s těma smajloškama. Tak tohle se dalo třeba se to připojilo třeba k tobě a teďka no jo, teďka když budeš šeptat, tak ti to kanál uslyším. Nebo třeba to připojím ke zdi, nebo to třeba připojím k další věci. A můžeš poslouchat tu věc. Takhle to funguje. Většinou toho moc neuslyšíš, ale to tajné špionážní vybavení předtím, než se to stalo velice populární. A ještě jsem k tomu zjistila takovou perlu, že údajně bohatí lidé měli tady tohle, ale neměli k tomu ty dráty, které by si jim zamotávaly. No já vím, to je fascinující. A chudí lidé, víš, běžní občané, měli tady tyhle dráty. No, to jsem třeba nevěděla z historie. To se třeba v učebnicích dějepisu nepíše. Takové zajímavé fakt. No, takže to bychom měli. Potom je tady tahle fascinující věc, s kterou jsem se hrála na začátku. To je, prosím, injekce. Přesně tak. A ty víš, na co to je? Jasně. Tohle, vidíš, že ti to tady zmáčknu, tak vede takový hrot. A když to odmáčknu, tak zase se vtucne zpátky. Tohle se používalo na, teď se podrž, lidi dřív měli choroby a museli se proti ním očkovat. Jako třeba, myslím, že se to jmenovala tuberkulóza. A nebo mor. Nevím, jedno z toho. A byla to taková choroba, aby ji předešli, tak se museli botnout do ramene tady s tímhle. To já teď nebudu dělat, protože Bůh ví, co v tom je, jak je to staré, kolik miliard let. Museli se s tím botnout do ramene. A byli imunní proti té chorobě. Já vím, to je úplně, že No ale potom se to tak trochu zvrhlo a byly tam údajně nějaké biomatky nebo něco takového a lidi, co odmítali očkování tady tohle, takže ti lidé dobrovolně se chtěli nakazit, protože odmítali očkování. Já vím, je to fascinující. Někdy to nedává smysl, že? Zvlášť v retrospektivě. No. No, dobře. Pojďme dál. Tohle tě možná bude zajímat. Tohle byla dřív výsada žen. A jako všechno už nerozlišujeme ženský a mužský rod, tak to je jedno. Ale tohle bylo dřív válečné líčení pro ženy. To je velice fascinující. Získala jsem k tomu i tady tenhle velice prehistorický štěteček z pravých žíní divokých koní. Údajně tenhle štědeček byl velice drahý a mě se ho podařilo získat. Tímhle štědečkem se nabrala barva a potom se rozetřela, ženy si takhle natírali tváře a potom šli lovit samce. Je to velice fascinující, ano. V dnešní době už je to přežité, už se to dávno nepoužívá. Make-up byl přeceňovaný. V dnešní době se bere vnitřní krása. Já vím, že jsme v udobí. Tohle. Zajímavé. Velice, velice zajímavé.
abych taky něco řekla o mužských předcích, co dříve používali. Tak to se potrž. Tohle. Já vím, je to tady trochu zrezlé, tady je to trochu vylouplé a odlomené, ale podařilo se mi sehnat tenhle krásný zelený exemplář. Tohle. Ano, že to trochu zrezlé. Se dřív používalo. A vidíš ty číslice? No jasně, je to metr. To známe i dneska. Ale tenhle metr je samosvinovací. Je to fascinující, jak lidé byli dřív chytří. Oni dokázali vymyslet samosvinovací metr. No a ještě předtím, než byl tady tohle, tak byly pravítka. A mužská dominance se na rozdíl od žen určovala délkou metru. Já vím. Podívej, třeba tenhle. Tady už upadla ta cedulka. Ale tenhle metr má 4 metry. To je taková střední dominance. Tenhle metr, ten je malý, ten je něco do 16 cm. Ale tenhle metr. Oh. Kdyby dříve přišlo tady s tímhle na zem, tak si alfa samec. Tohle byl úplně nejvíc dominantní metr. Velice fascinující. Kdo by to bylo řekl? Vypadá to zvláštně, ty lidské věci. Už ti to něco říká? Začíná ti naskakovat paměť? Vzpomínáš si na zemi, jaké to tam bývalo? Přesně to chceme. Po dlouhé hibernaci je tohle, co si potřeboval. Chceš vidět další věci? No jasně. Mám tady doplný obchod, takže tady na spodu mám tohle. Je to toaletní papír a tenhle má asi nejnižší hodnotu tady, protože tohle se vůbec nezměnilo a je to úplně stejné i v budoucnosti. To je jenom takový vtip pro zákazníky. Dobře. Ukážu ti teď ale vážně další fascinující věc. Úplně si nejsem jistá, k čemu tohle sloužilo. Přiznávám se. Všechno ostatní perfektně vím, ale tohle trochu tápu. Možná by si mi mohlo pomoci. Je to barevné. Jsou tady různé barvy, třeba zelená, bílá, modrá, růžová, červená, žlutá. Dá se to otevřít. Takové primitivní otvírání. A podívej na to. Tohle. Můj odhad je, že by to mohlo být na spínání něčeho. Třeba jako sponka do vlasu by se to dalo použít. Ale úplně si nejsem jistá, k čemu. A kolegyně si myslela, že by to mohla být jako brož, jako na dekoraci, na přibodávání. Nevím, tohle pro nás bude vždycky záhada. Třeba na to přijdou vědci. Třeba jednoho dne. Ale tohle dostane úplně všechny. Oni uměli číst? Vědělo si to? Údajně používali nějaký styl primitivního písma. Dneska už ho rozluštili naši nejlepší odborníci. A nějaké grafické znaky, které měly být asi primitivním vyobrazením lidí nebo událostí. Třeba tohle. Poslouchej, o tomhle
si naši nejlepší a přední odborníci, naši vědci, myslí, že takhle mohl vypadat dřívější člověk. Nevíme. Vůbec nevíme, jenom se domníváme. A tohle údajně nějaký záznam něčeho, možná jejich putování, možná sběru potravin. Tady někde se dokonce píše, že soutěžili o jídlo tak, že si vzali koše, velké koše na kolečkách a vjeli s nima do, říkali tomu obchod, bylo to místo s jídlem a odtud se toho koše dávali věci, potraviny a potom ty potraviny vezli s tím košem a naložili do svého vozu a odjeli. No není to fascinující. Kdo by to vymyslel, takové věci? Našli si ještě jednu knížku. Jmenovalo se to 50 odstínů šedi. A dodnes si přední odborníci neví rady s překladem a neví, k čemu tahle četba mohla být. Jestli to byly nějaké popisy rituálu nebo snad nějakého zaklínání. Nikdo neví, k čemu to sloužilo. A slyšelo si o tom? Cože? No to určitě ne. Určitě ne. Dále používali tohle. Já si myslím, že je to na oči. Pasovalo by to tam perfektně, že jo? Ale ne. Nenech se zmýlit. Tohle není na oči. To by bylo moc jednoduché. Těmihle skly rozdělávali oheň pozemšťané. Tady vidíš, jak jsou ty skládací nožičky. Tak. Tak tady ty skla zvětšují, takže přesto proudilo slunce na nějaký předmět. A ten předmět potom splál. A tady ty nožičky sloužily k tomu, aby si to mohli lépe podepřít. Podívej. Takhle, vidíš? Takhle vypadala celá ta aparatura. Oni to položili, protože kdyby měli jenom sklíčko, tak jim to nebude držet, jo. Tak se to položí takhle a nic se nestane. Ale oni byli tak inteligentní a tak chytří, že vymysleli tady ty rozkládací nožky a zároveň to skladné. Mohli si to sebou vzít do dřívějších pozemských faků. Položili na nějaké místo a přivytřilo kámen. Prošlo světlo, dopadlo oheň. Geniální. Geniální. Velice fascinující. Tak. Co na to říkáš? Líbí se ti něco z těchto věcí? Zatím moje oblíbené. Je tady tohle, tady spoustu drobných barevných předmětů. Ano. Já to rozlouzknu a přijdu na to. Přijdu na to, k čemu. Jinak líbilo se ti něco z toho? Chtěla bys si něco z toho sebou? Zabalím klidně. Prodám. Prodám už se taky moc nepoužívá. Je to přežitý termín. Víš, ono... Takhle. Neexistují peníze. Všechno, co teďka lidé dělají, tak dělají dobrovolně, protože peníze už se dávno zrušily. Všeho je dostatek, takže k čemu by nám byly peníze? Já provozuju tady tenhle obchod z čisté zvědavosti a fascinací dřívějšími pozemšťany. Tak co, zabalíme něco? Třeba tohle. Nebo tohle válečné líčení. Tak jo. Můžeš si z toho vzít nebo podívat se na co chceš, pokud by si potřebovalo někdy osvěžit si paměť,
se starýma věcma, tak klidně můžeš přijít. Rádo ti tady uvítám. A třeba se ještě uvidíme. Tak zatím.